Ahoj lidi, tady Černko, co rozhodně tam u popsání na nový rok. Chtěl bych vám přát vše, hodně štěstí, zdraví, úspěchů a dalších věcí, pokud jste youtuber, tak hodně odběratelů, ať dosáhnete nějaký ty tisícovky. I já si to tak přeju. Já vím, vypadá, je to tady temný, vy nic nevidíte, já jo. Ale tak, tamhle vidíte ohňostroje. To je jako nahrnu. Fak. To bylo taky ten. Jinak. Tále. Někde vzadu. Blázen. Je tady před barákem odpaly rachytle. Musí tady ten ohňostroj. Lidi, napište do komentářů, jestli je tohle normální. Jinak jenom ještě taková drobná omluva, pardon, že nevycházela videa tak často. Prostě neměl jsem tvorbu, nechtěl jsem ani moc to. Doufám, že se v roce 19 tohleto odendá a budu moct natáčet. Byl bych rád, kdyby se tohle mohlo stát. A kdybych mohl natáčet. A jenom napište ještě taky dolů do komentářů, kromě toho, o co jsem ale říkal. Ještě napište, jestli byste chtěli ze série ze hry Open Transport Tycoon Deluxe. Já vím, že jsem ji na kanál FoxyFNAF natáčel, ale na to už nenatáčím, takže stejně tam nenatočil vlastně žádný český vlogy. Jsem natáčel akorát asi jedno Open to den na tady ten kanál, ale ha, to už máte jedno. To už máte stejně jedno i v pohodě. Takže to by bylo jenom takový videjko. A doufám, že a nyní si užijte pak ještě jedno video. Zatím. Tak zatím ahoj. A budu rád, kdybych já mohl natáčet. Bohužel nemám. Prostor šotit moc nemůžu. Tak aspoň mi řekněte vy lidi do komentářů. Jestli mám točit Open to tohle. Mě by to hodně pomohlo. A zkuste to stihnout do zítra. Takže zatím čus. A mějte se a dejte si bacha na lišeje.